Krásný dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Ráda bych vás přivítala tady v krásných prostorách Pražského slovanského domu. Dnešní večer, který tady společně zažijeme, je věnován výjimečným mladým talentům. Čeká nás vskutku bohatý program. Zahrají nám vítězové 52. ročníku rozhlasové soutěže Koncertino Praha 2018. A i ten dnešní večer bude výjimečný. Já vždycky, když vidím takhle mladé muzikanty, jak bravurně interpretují složité skladby, na kterých by se ostatně často vylámal zuby i mnohem starší muzikant, tak se mě zmocňuje jakési zvláštní nadšení, v mém případě dokonce někdy i vytržení. Ale není to jenom v tom, že by člověk obdivoval technickou zručnost hry na nástroje, když i to si samozřejmě právem žádá ocenění, ale pro mě je to vždycky jakési nadšení a čerstvost a radost z hudby a přirozené porozumění hudbě, které z takových momentů čiší. Ostatně dočetla jsem se, že studie vývojových psychologů opakovaně prokazují, že veškeré malé děti bez rozdílu se rodí s absolutním sluchem. To znamená, že my všichni, co tady sedíme, jsme jednou tuhle úžasnou schopnost měli. Uměli jsme rozumět a rozpoznávat zcela neomylně všechny tóny světa, protože to byl náš jediný nástroj, jak se světem komunikovat. Konec konců, každé miminko, když přijde na svět, tak je velice talentovaným zpěvákem a každý rodič je geniálním hudebním teoretikem, který rozpoznává nejjemnější niance v áriích svého potomka. No a při pohledu na dnešní interprety, kteří samozřejmě těmhle dobám už dávno odrostli, tak já mám velkou naději, že my všichni, alespoň na nějaké úrovni, tuhle tu schopnost nestrácíme úplně a že díky mladým muzikantům budeme mít i dnes večer šanci porozumět tomuto společnému a univerzálnímu jazyku. Takže já už nebudu dlouho řečnit, dejme konečně slovo hudbě a přivítejme klavírní trio ve složení Viktor Čedic na housle, Konstancia Šmětaňská na violončelo a Gabriela Bortnovská na klavír. Zahrají nám moderáto z klavírního tria číslo 1 D mol Antona Štěpanoviče Árenského. A mladí hudebníci zahrají nejenom nám tady ve Slovanském domě, ale i všem, kteří nás právě teď poslouchají u rozhlasových přijímačů na stanici Český rozhlas Vltava a i v dalších evropských zemích, kde naše vysílání přijímají jako součást koncertní sezóny Eurorádia.
to bylo klavírní trio ve složení Viktor Čedic na housle, Konstancia Šmětaňská na violončelo a Gabriela Portnovská na klavír. A zahráli moderátor z klavírního tria číslo 1 D-moll Antona Štěpanoviče Arenského. Chtěl bych vidět svět, cestovat se svým souborem, koncertovat. V Praze jsem poprvé. Na čelo hraju proto, že jsem se zamilovala do svého budoucího učitele. Tak i takové jsou příběhy, které stojí v pozadí soutěže Concertino Praga a jsou to slova členů souboru, který právě teď dohrál. Concertino Praga je totiž často prvním krokem na dlouhé cestě ke koncertním prknům celého světa a také důležitým krokem ve vztazích mezi jednotlivými muzikanty. Společná práce, nervozita i očekávání, radost z výhry, týmová spolupráce, vypětí a i výkon. A kromě nás, tedy publika, jsou svědkem téhleté dlouhé cesty ještě mnohem důležitější lidé, totiž rodiny a učitelé mladých muzikantů. Někteří z nich jsou tady teď s námi v sále a těm bychom teď rádi věnovali jeden speciální a vřelý potlesk. Jedno takové české učitelské želízko máme i v dalším souboru v podobě českého učitele a ten soubor je z německého Výmaru, kde na střední škole v zámečku Belvedere studuje Johanna Schneegans z obcovou flétnu, Mateo Hornich kytaru a Arnold Maklecov akordeon. Tahle ta hodně neobvyklá kombinace nástrojů přivedla tenhle soubor ke zvukovým experimentům a dost netradičnímu repertoáru. Předtím, než za malý okamžik budeme moci obdivovat, a když myslím obdivovat, tak myslím i vizuálně obdivovat, to je zkušenost, o kterou bohužel bude rozhlasový posluchač ochuzen, tak budeme obdivovat jejich interpretaci skladby Karlheinze Stockhausena Aus den sieben Tagen. Já vám prozradím, co na sobě navzájem obdivují mladí hudebníci z tria. Obdivuji, jak je Johanna organizovaná a disciplinovaná. A naopak, já obdivuji, jak jsou kluci v pohodě a sebejistí, dokonce i když je před koncertem a je potřeba zamakat.
Aus den sieben Tagen Karl-Heinze Stockhausena hráli Johanna Schneegans na zobcovou flétnu, Mateo Hornich na kytaru a Arnold Maklecov na akordeon. Pět starých maďarských tanců ze 17. století Ference Farkaše nás čeká za malý okamžik, a to v podání ruského kvinteta Woodwind Instrument Quintet ze střední hudební školy Gnesin v Moskvě. Soubor prý pojí dohromady hlavně kamarádství a také velké společné ambice. Na flétnu bude hrát Elizabeta Lenkina, Aglája Golubeva na hoboj, Ksenia Melník na klarinet, Ivan Loktionov na fagot a Ivan Kukolev na lesní roh. Thank you.
Thank you.
ruský soubor Woodwind Instruments Quintet ve složení na flétnu Elizaveta Lenkina, Aglája Golubeva na hoboj, Ksenia Melník na klarinet, Ivan Loktionov na fagot a Ivan Kukolev na lesní roh právě dohráli staré maďarské tance ze 17. století Ference Farkaše a vy posloucháte živě koncert vítězů 52. ročníku soutěže Koncertina Praga z pražského Slovanského domu. Po přestávce se sem do sálu zase vrátíme, a to z vítězy z kategorie duo a kvarteto. Vážení přátelé, vítejte zpět nejenom tady v sále pražského Slovanského domu, ale také vy doma u Vltavského vysílání. Vítejte zpět, sledujeme dnes večer to nejlepší, co se narodilo v rozhlasové soutěži v 52. ročníku rozhlasové soutěže Koncertino Praga. Sledujeme vítězné hudební týmy. Ten první český vítězný tým, který za malý okamžik tady budeme sledovat, je ve složení Jakub William Graf na violončelo a Filip Martinka na klavír. My jsme všem našim soutěžícím položili několik zajímavých otázek, abychom se o nich něco dozvěděli. Výjimkou nebyly ani pánové. A jedna odpověď byla natolik půvabná, že jsem se rozhodla ji tady pro vás teď zveřejnit a Jakubovi, který je jejím autorem, budeme přát, aby se tato historka stala takovou městskou legendou, která jednou bude oblíbená u jeho budoucích životopisců. Cituji. Na koncerty s rodiči jsem chodil už jako malý kluk, nebo vlastně ještě dříve, než jsem se narodil. K violončelu jsem pak přišel přes takovou tajnou domluvu se svým dlouholetým profesorem Mirkoš Kampou, který se maminky ještě před mým narozením s úsměvem prý ptal, jestli mají pro mě už vymyšlený nástroj. A pak mi pokaždé, když mě jako malého kluka potkal na koncertě, svým znalým pohledem změřil délku prstíků a prohlásil, no, ještě kousek by to chtělo. A pak, když mi bylo 5, tak se místo obvyklého ještě kousek konečně ozvalo, tak přijďte ve čtvrtek. Doufám, že pánové přijdou už teď. Přivítejte Jakuba Williama Grafa a Filipa Martinku, kteří teď zahrají dvě věty ze sonáty pro violončelo a klavír číslo 2 F-dur Johannesa Brahmse. Thank you.
První dnešní český tým, violončelista Jakub William Graf a klavírista Filip Martinka, dohráli dvě věty ze sonáty pro violončelo a klavír číslo 2 F-dur Johannesa Brahmse. Možná by se na tomto místě patřilo říct, co to vlastně rozhlasová soutěž Koncertino Praga je, jak vlastně funguje. Pokud byste se někdo chtěli té soutěže zúčastnit, abyste věděli, jak na to, tak pokud je tu někdo, komu ještě nebylo 18 let, kdo hraje na některý z nástrojů, které jsou v tříletém cyklu v této soutěži vypisovány, je to například třeba v oborech housle, klavír, violončelo nebo harfa, nebo pokud hrajete na některý dechový nástroj, flétnu, hoboj, klarinet, fagot nebo trubku, nebo pokud máte třeba doma v obýváku nějaký komorní soubor v obsazení duo až kvinteto, to je letošní případ, tak tehdy máte šanci. To, co ještě budete potřebovat, je profesionální rozhlasová nahrávka, protože, jak už tady zaznělo, je to soutěž rozhlasová, to znamená, ten dnešní koncert je vlastně tak trochu výjimečný, protože celá ta soutěž probíhá tak, že se anonymně v sedmičlenné odborné porotě posuzují nahrávky, které mladí soutěžící vytvořili. Pro mnoho z nich to byla úplně unikátní a první zkušenost, stejně tak jako ten dnešní večer je pro mnoho z nich, troufám si říct, pro většinu úplně první zkušenost s živým přímým přenosem, takže si určitě umíte představit, jak to vzadu vypadá, jsou tam obaly od pici, velká nervozita a skutečně tam jde do tuhého. Takže já myslím, že nebudeme v tuto chvíli už zdržovat další naše interprety, kteří jsou tam vzadu připravení, ale musím jenom k tomu dodat, že pro jednoho z nich nejsou koncertní pódia úplně tak cizí, dokonce i ta česká. Teď nás čeká Viktor Trenev, který už v roce 2012 zvítězil v houslové Kocianově soutěži v Ústí nad Orlicí. K němu se ovšem nebude nám hrát sám, připojí se k němu ve smyčcovém kvartetu ještě Nia Lečeva, houslistka, violistka Sirma Baramova a čelista Sion Najman a zahrají vám sarabandu a finále z prosté symfonie Benjamina Britna.
Dohrálo smyčcové kvarteto ve složení Viktor Trenev, Ania Lečeva housle, Sirma Baramova viola, Sion Najman violončelo a dohráli sarabandu a finále z prosté symfonie Benjamina Britna. Teď nás čeká malý pohled mezi to, co si myslí porotci soutěže Concertino Praga o všech letošních soutěžích a především o pánech, kteří nás čekají za malý okamžik, tedy absolutní vítězové 52. ročníku soutěže. Obdivuji každého soutěžícího, protože vím, jak náročná příprava je za každým soutěžním výkonem. Absolutní vítězové mě úplně uchvátili svým suverénním výkonem, říká klarinetista Karel Dohnal. Nebo další porotce, fagotista Jaroslav Kubita, dodává. Všichni účastníci prokázali svůj hudební talent a nástrojovou zručnost, která je v jejich věku obdivuhodná. Absolutní vítěze považuji za špičkové interprety. Pánové, kteří už se teď připravují za pódiem, mají pro vás tři skladby. Ještě prozradím, že pod patronací Českého rozhlasu je čeká také natočení profilového CDčka. A dnes ta první skladba, kterou vám tady zahrají, Lašas Olivier Natroana. Já jsem se ptala, protože budeme s mladými interprety připravovat také koncert vzdělávací pro děti v Jindřichově Hradci. Já jsem se ptala, co je na té skladbě úplně nejlepší.
A dozvěděla jsem se, že tam číhají zajíci za různými stromy a že není jasný, kdo koho chytí. A tak jsem si říkala, že možná byste se i na tuto zajímavost mohli v té skladbě soustředit. V každém případě tato skladba, po ní hned přichází duo číslo 2 Bernarda Henrika Krusla a View of the Blues, Slow Blues, Gorna Levina. Takže, dámy a pánové, přichází ten okamžik dnešního večera, na který jsme všichni čekali. Přivítejte, prosím, absolutní vítěze 52. ročníku soutěže Concertino Praga, Bence a Martona Bubregovi z Rakouska.
Thank you.
koncertě vítězů rozhlasové soutěže Concertino Praga pro mladé interprety právě dohrálo duo Bubrek, Benz a Martin Bubregovi z Rakouska. Absolutní vítěz letošního 52. ročníku soutěže a zahráli The Chasse Oliviera Troana, duo číslo 2 Bernarda Henrika Krosla a Views of the Blues Slow Blues Gordona Levina. Gala koncert vítězů v pražském Slovanském domě přímým přenosem vysílal Český rozhlas Vltava a v rámci koncertní sezóny Eurorádia jej přijímali rozhlasové stanice v Bulharsku, Rumunsku a Rusku. My se s vámi loučíme a přejeme vám hezký zbytek večera.